Čau onlineáři, je tady další video naší online trojky, třetí video. A kolikátý je 31. třetí? No teda, to je výzva. Tak, dneska jdeme na to. Dneska nebudu tvořit úplně zjavní tématiku, ale máme tady takové univerzální dílko, které se hodí jaro, léto, podzim, zima. A my se dneska naučíme vyrábět hrníček bez hrnčířského kruhu. Prostě si ho zkusíme vymodelovat. Já už tady mám takový dva kousky, jeden je, jsem si zkusila nadekorovat takovým dlabáním a druhý je bez dekoru a vy si pak můžete na to udělat třeba dekor svůj, třeba nějaký razítko si tam vyrazit, něco tam vyškrábat, namalovat tulipán, když chcete tu jarní tématiku a aby jsme se to hlavně naučili, takže jdeme na to a jde! Tak, dneska si připravte, dobře si zpracujte takovéhle koule, tohle je myslím softballový míč. Tady si pak si zpracujte jeden takový tenisáček a jeden takový větší, takový obtlouslej pingpongáček a z nich budeme vyrábět tyto tři pláty, které tady vidíte. Tady z tohle velkého jsem si vyrobila tento plát a o rozměrech, teď poslouchejte, 10x27 cm. Ten plát byste si měli vyválet do tloušťky přibližně 4 mm. 5 mm už je docela tlustý, by byl hrníček a 3 mm by vám zase mohl popraskat, že by byl tenonkej. Tak, tady z té kuličky jsem si potom vyválela tady tu placičku. Tady z té kuličky tuhle placičku, zase přibližně 4 mm. A z tady z té malé kuličky jsem si vyválela tady ten obdélníkovej tvar a ten pak použijeme na ouško. Takže jdeme na to, náš starý dobrý nožíček, pravý tečko, já se zvedu další a vykrojíme si ten tvar. Je důležité tam mít děcka pravý úhly, ať se vám to pak do sebe všechno dobře zapadne, takže si to hezky vyřízneme. Tak, teď se si takhle krásně vyřízí ten plát hlíny. Mrkněte na něj, já jsem se ještě hezky zahladila ty okraje, co vám tam třeba přečnívají od toho nožičku, je dobrý třeba právě si navlhčit prstík, zahladit si je nebo použít houbičku, ať je to takové, nevidíte dobře tu tloušťku. A tenhle moment si takhle vezmeme tu hlínu, je dobrý, aby ta hlína byla fakt dobře zpracovaná, taková měkoučka, aby v tenhle moment vám prostě nepopraskala. Jo, takže my si to takhle nastavíme na ten dolní plát. Je dobrý, aby to byl opravdu kruh. Tady mi to trošku... Tak. A v tenhle moment nám bude stačit, když si to obkroužíme, ten hrníček přibližně stačí taková jako jednoduchá čárka. Tak si to obkroužíme. A dáme zatím na stranu. A tady ta čárka nám pomůže v tom, že budeme vědět, kde si to tečkom naškrábat, kde pak ten hrnek bude stát a kam si máme dát ten šlikr. Tak. Vy si s tím pohrajete víc. Tak, použijeme lepidílko. A ještě si můžeme naškrábat tady tuhle tu boční stranu, protože zároveň v tenhle moment budeme slepovat tyhle dvě strany k sobě. Tak. Ten hrnek je vlastně strašně jednoduchý, když se tak na to podíváme. Tak, a jdem na to. Tak. Kroutíme k sobě, aby to bylo na té naštikrované části. Tak a tady potřeme. Super. A hezky budeme stlačovat k sobě. Taky zatlačíme takhle ze zhora. Tak ukážu vám tady, jak vypadá ten. Jo, hezky k sobě krásně. Zatlačíme. Tak, to pak všechno vyhladíme a teď vám ještě ukážu, jak zbavit ten hrníček té spodní části. Hezky vezmeme nožík. Ve vykrajování už jsme experti. A hezky si ho takhle kolem obtočíme. Vystřelíme.
Střihne. Ty vole, co jsem řezla. Barnku. Hrneček už máme takhle vykrojený, má mírné nedostatky, tak jedeme napravit. Navlhčíme si prstík a takhle hezky tu spodní hranku hezky zapravíme. Všude kolem. Tak, stejně tak tady tu hranu se pokusíme pořádně zatáhnout. Tak. A v tenhle moment by bylo i dobré, kdyby se vám podařilo dostat ručku dovnitř do toho hrníčku a zahladit to i uvnitř ty místečka právě, která jsou popraskaná a i tady ten vnitřní okraj hezky prstem. Potom je dobré, ono jak se ta hlína ohla, tak tady vznikla spousta takových drobných prasklinek a ty je potřeba taky zatáhnout. Nastal ten moment, kdy si uděláme ouško, vezměte si ten svůj pásek, ten můj má asi 13 cm. A aby neměl takhle špidlatý ty rohy, tak si je trošku zařízneme dokola. Jo, takový oblínky si uděláme. Tak. Vy samozřejmě si s tím dáte víc práce. Budete to hýčkat a mazlit. Tak. Zahladíme. Tak. A na ten hrníček asi to bude nejlepší v místě toho spoje. Si vyškrábeme. Místečka, kde to ouško přilepíme. Tak. Můžeme tam rovnou šupnout ten náš likřík. Tak. A bylo by fajn trošičku si takhle prstíkem to ouško takhle sploštit na tom místě toho spoje a stejně tak by to bylo hezký tady. Tak. Můžeme klidně ještě naškrábnout i tady z této strany. Tak a jdem na to. Tak a ouško hezky přitlačíme. Pomůžeme si tou protilehlou rukou zevnitř toho hrnečku. Stejně tak tady si šáhnu vlastně dovnitř do hrnku a tlačím proti sobě, aby se nám to hezky spojilo. Tak, no a ouško je na světě. Neuvěřitelné. Tak. Šup, no, tak vidíte, jak jim to spolu sluší. Tak. A poslední momentík, uděláme si takovou malinkou žížalku, protože tady, když se podíváte ze zhora, tak je tam takový žlábeček a do toho žlábečku si vložte takovouhle žížalku. Jo? A tu žíželku třeba takhle špejlí. Si tam takhle hezky vmasírujte do té hlíny a pak hezky zahlaďte k dokonalosti. A stejně tak i tady v té spodní části udělejte úplně to samé. Zase tam vměstnejte jednu žíželu a tu žíželu tam hezky zatlačte. Všechno nezapomeňte zahladit. Zatáhnou a dovést k dokonalosti. No takhle se vyrábí hrnek, je to úplně děsně jednoduchý. Tak a určitě najdete na tom hrnku nějaké nádherné místo k podpisu a možná mi na něho namalujete ten tulipán nebo sedmikrásku, to už nechám na vás. A každopádně se budu těšit na příští týden po Velikonocích a mějte se zatím hezky. Ahoj!